dávat. Tak. Tak, krásný dobrý den. Já vás vítám na dnešním Zoomu ohledně kvality a kvality esenciálních olejů. Povíme si něco o tom, jak poznat opravdu čistý olej, jaký je právě rozdíl mezi běžnými oleji z obchodu a právě těmi, který mají terapeutické účinky. A také si řekneme něco o kvalitě difuzérů a vysvětlíme si pojem seed to seal, neboli od semínka až po uzavření do lahvičky, což je pro nás klíčový pojem. Kvalita esenciálního oleje je právě naprosto zásadní, právě proto, že na trhu je spousta levných olejů, které obsahují syntetické látky, ředidla nebo chemické příměsi. Tohleto složení pak může dráždit pokožku, dýchací cesty a nebo může být právě zcela neúčinné a ve většině případů opravdu jsou neúčinné. Pokud ale právě chceme, aby náš esenciální olej byl terapeutický, tak musíme používat 100% čistý olej a v tu chviličku nám potom pomáhá. Kvalita oleje rozhoduje o tom, zda bude právě účinný, prospěšný pro naše zdraví. A je právě proto důležité hledat značky, které zaručují čistotu a právě ten původ v každé té kapce. A jak poznáme kvalitní esenciální olej, si povíme s Niky. Jak teda poznáte kvalitní esenciální olej? První, co vlastně můžete se podívat, tak já jsem vám to tady rovnou takhle prakticky přišla ukázat, že vlastně se kouknete na etiketu toho esenciálního oleje. Tady z té druhé strany se můžete podívat a musí tam být vždycky latinský název té rostlinky. Například tady u té mojí levandulky je teda levandula angustifolia a zároveň tam máte teda psaný, že je to 100% esenciální olej. Je určitě dobré si vždycky zjistit, z které země, nebo jaký je původ vlastně té dané rostlinky, z které země a z které farmy je. To je velmi důležité. Také způsob, jakým získáme ten daný esenciální olej, jestli to destilujeme parní destilací a nebo lisování za studena. A jak už jsem říkala, tak tam musí být teda označení, že je to 100% esenciální olej, bez žádných dalších přidaných látek, bez žádných nosných olejů nebo nějaké jiné parfemace. A vlastně důkazem toho, že ten olej je opravdu kvalitní, je to, že ta značka vám poskytne tadyhle ty všechny informace o tom oleji. Můžeme dál? Tak a já vám povím něco o difuzování, o difuzérech. Esenciální oleje můžeme používat různými způsoby, ať aplikací na kůži, tak právě i difuzování. To difuzování je takové nejběžnější, nejčastější. Na co bychom si ale měli dávat pozor u difuzéru, je opravdu kvalita. Tak jak máme si vybírat ty kvalitní esenciální oleje, tak ruku v ruce s tím jde i kvalitní difuzér. Na co se zaměřit u difuzéru? Tak je to určitě samotné tělo difuzéru, který by mělo být z tvrzeného kvalitního plastu, protože esenciální oleje vám ten plast mají tendenci rozleptávat a vy pak můžete vlastně ten plast dýchat. A to samozřejmě nechceme, takže je opravdu potřeba velmi pečlivě vybírat a volit kvalitní tvrzený plast. Další částí u difuzéru je ultrasonické tělísko, je to takzvané srdce difuzéru. To ultrasonické tělísko může za to, jakým způsobem a jak moc vám ty částice esenciálních olejů rozptýlí do toho ovzduší, do toho prostoru. A čím víc bude makat, když to tak řeknu, tak tím lépe se vám tam ty částice do toho ovzduší dostanou a vlastně vy můžete vlastně dýchat ty esenciální oleje s tím terapeutickým účinkem. Pokud ten difuzér nebude kvalitní, nebude mít kvalitní ultrasonické tělísko, tak vy, byť byste měli ten nejkvalitnější esenciální olej, tak vy nikdy z toho nekvalitního difuzéru ten esenciální olej, ty terapeutické účinky z něj nikdy nedostanete. Takže na to je opravdu potřeba se velmi zaměřit. Nehledě na to, že opravdu tam můžeme
může dojít k nějaké nebezpečnosti tím, že vy budete vdechovat do sebe ten plast, ty plastové částice. Takže nedívat se na difuzér jenom jako nějaký designový doplněk, ale opravdu je potřeba na to myslet a vybírat opravdu kvalitní. Tak a já předám slovo dál. Já se teďka zase ještě zaměřím na kvalitu těch esenciálních olejů a chtěla jsem říct, že tady ten koncept seed to seal je vlastně něco, co je u Young Living úplně jedinečné a řekla bych, že je to úplně stěžení v kvalitě toho, jak si vlastně vybrat ten esenciální olej, protože seed to seal je v překladu od semínka až po ukončení. Tudíž vy vlastně víte, že opravdu ten olej je vytvořený od toho nejmenšího semínka až po všechny ty kroky, které mají být, až vlastně po to, co se dostanou ty olejčky do té lahvičky, tak opravdu jsou pod záštitou Young Living a všechno si to vlastně řídí oni. Kontrolují si, že ty oleje jsou naprosto čisté, kontrolují si vlastně veškerou výrobu těch esenciálních olejů. Ty semínka jsou nějak neupravené, jsou vlastně ty rostlinky jsou pěstované bez chemie, ručně se sklidí na farmách, dělají se vlastně šetrné destilace, veškeré laboratorní testování a až potom se teda dostávají do těch lahviček. Young Living má svoje vlastní farmy, které můžete kdykoliv navštívit, takže to je opravdu zase důkaz toho, že ta kvalita je absolutně naprosto skvělá a já bych řekla, že jako exkluzivní a absolutně bezkonkurenční. Vlastně ty jsou různé certifikace a Young Living si dělá ještě certifikace navíc, které z hlediska administrativy vůbec nemusí mít. Takže můžete si být jistý, že ten olej je 100% čistý a bude mít ty terapeutické účinky, jaké má mít. Tak proto si tu sílu a od semínka až po uzavření té lahvičky a musím říct, že ta kvalita je naprosto top a za mě bezkonkurenční. Předávám slovo. Tak já už vám řeknu něco více o těch farmách a destilériích, jak to má nastavený Young Living. Tak jak už Niky řekla, Young Living má vlastní farmy a má vlastní farmy zhruba přes 33 různých vlastních farem po celém světě. A může to být například v USA, ve Francii, v Ománu, v Bulharsku, v Itálii. A vy ty farmy můžete navštívit. Já se přiznám, že letos zrovna na jednu z farem se chystám. Bude to farma ve Francii a opravdu si zahraju na takového farmáře, kdy si sklidím svou levanduli a vydestiluju si ji a odvezu si ji domů. A stejně tak můžete i vy na jakoukoliv z těchto farem se přihlásit a všechno vidět, tu kvalitu vidět na vlastní oči. Na každé farmě se pěstují specifické rostliny podle jejich vlastně lokálních podmínek. Rostliny jsou tím pádem pěstovány v jejich přirozeném klimatu a díky tomu mají nejlepší ty vlastnosti právě pro tu sklizeň. A navíc jsou sklízeny v maximální jejich potenci. Takže v nejlepší jejich jakoby, jak to mám říct, no prostě nejlepší kvalitě, tak aby byly naprosto fit pro tu danou sklizeň. Všechny farmy jsou otevřené veřejnosti, to už jsem říkala, ale co možná nevíte, tak mají i vlastní destilérie. A to si myslím, že je také skvělé, protože oni díky tomu mají veškerý ten proces od semínka po tu lahvičku přes tu sklizeň, po tu destilaci, mají všechno ve vlastních rukou. Nemusí se na žádné subdodavatele a podobně různé firmy nějak jako řídit se podle nich a opravdu tu kvalitu si řídí podle sebe. Jak ta destilace třeba probíhá u Young Living, tak tady opravdu destilují mnohonásobně déle, než jim ukládá legislativa. To znamená, že oni z té rostliny opravdu dostanou úplný to maximum, tak aby z ní získali maximální terapeutické účinky. A proto je ta kvalita, ta koncentrace toho oleje tak vysoká. A
i ta cena samozřejmě tomu odpovídá, protože samotná destilace je vysoce nákladný proces, kdy je spotřebováno velké množství energie, velké množství materiálu, třeba například u meduňka, na olej meduňky se spotřebovává opravdu velké množství tohoto materiálu a velké množství také vody. Takže proč i taková cena opravdu tady kvalita odpovídá ceně. Jo, takže řídit se i podle tohoto. Uh, ty vlastní farmy a destilérie jsou právě zárukou, že skutečně Young Living ví, co do té lahvičky dal, z čeho je složena, z jaké rostliny ten olej byl vypěstován a opravdu vám za to dávají takzvaně ruku do ohně. Takže to se mě třeba na tom velmi líbí. A já předám slovo dál. Krásný den. Já vám řeknu něco ohledně testování, které si vlastně Young Living taky dělá sám. Jak říkala i Niky, tak Young Living, aby mělo vlastně celou tu kontrolu, tu kvalitu pod sebou, tak vlastně i to testování si dělá ve svých laboratořích. Naozaj, aby nám mohli dostat svému závazku ty kvality, tak kladou velký důraz na výzkum a kontrolu výstupních produktů. Tomu odpovídá i technické zázemí jejich laboratoří, které jsou vybaveny špičkovými analytickými přístroji v celkové hodnotě přibližně 5 milionů dolarů. Testy opakují během celého dne, celého procesu, od zajištění surovin až po hotový produkt. A vlastně ten výzkum toho testování mají ve svých rukách už od roku 1994. Každá šarže olejem prochází přísným testováním v interních i v nezávislých laboratořích. Provádí se více než 20 různých testů, například plynová chromatografie, která vlastně odděluje a detekuje v esenciálních olejích aromatické složky. A z její pomocí umí výzkumníci zhodnotit kvalitu esenciálních olejů Young Living a identifikovat aromatické látky, například terpeny. Pak jsou tu ďalej testy na těžké kovy, pesticidy, plísně, mikroorganismy nebo ředění. Pokud některá šarže testem neprojde, tak není uvedená do prodeje. Tím, že naozaj Young Living si zakladá na ty kvalitě, tak jakákoliv šarže, která nedosahuje tu kvalitu, kterou oni mají vlastně nastavenou, tak naozaj do prodeje se nedostane. Young Living má jednu z nejpřísnějších kontrol na trhu a transparentně sdílí i informace o kvalitě těchto olejů. Tak, tomu testování je to takhle všem. Kdybyste měli jiné nebo dotazy, které jsme vám tady nezodpověděli, tak samozřejmě klidně nám napište, moc rádi vám zodpovíme. My teď děkujeme teda za pozornost a přejeme vám krásný den.